Ne, rychlost to. Operation, machine learning, nowhere to... Ten machine learning je skvělej. Tak, máme tam dvě baterky, to znamená Morimi Trickster. Mám pro tebe blbou zprávu, nejsem Trickster. Dalo by se říct, že jsem rytíř. Jinak musím mít hlavně na paměti, že ty rytíři jsou schopní projít skrz okna a palety, když je posílám. Jediný, na co si musím dávat bacha, že neumějí skákat. To znamená, že když budete stát třeba na nějakém pahorku, na nějakém kopečku, nebo byste chtěli skočit ze zhora, tak ten gár se zastaví, to tam nejde. Tak, máme Macmillanův estát. Tak, jinak kdybyste si nevšimli, tady přede mnou, vidíte, je teď tam bliká ta hlava, když si jakoby měníte, kterýho garda zrovna chcete. Jo, dobrý fotky. Tak, a mám over to high, takže vidím okolní servíci. Nakopnu gen. Levým tlačítkem mi to nakopne, jsem nevěděl, který to je. Ty máš finest, hraš adepta. Že to stihnu. Tak, tam to je dostala hit, je broken. Tak, tady ty paleta už je dead. Ne, kecej, jedou proti nějakým tryhardům tady. Tohle, víte, jak hraju v kooperaci. Tohle je zajímavá hra, let's go, I like it. Oppression? Pravo je někdo zraněný. Má baterčíčku pojede do okna. Double voltíček, OK, jdeme taky. Aj, nevadí. Tak. Můžete říct, killer, však paletu nedropneš, to je jasný. Na to seš moc dobrá, na to se znám. Tak, dáme head basement, čiček. Tak, budeme mít oppression, to znamená... Musíme jít nějaký generátor, který fakt hodně cvaká a nacvakat ho. Ale ten mám kompromitovaný. Takže na nule. Klasika. Tak nic, pošlem to tam. Ty jsi to nevolkla, to je škoda, ale... To je škoda, basement vymoděný. Tam, že běželi sem. My jsme měli? Jo, paleta! Co je, Barchant? Tak přepneme to na tohle. Se někdo healuje? Hm. Myslím, že se mnou hrajou! Ne, to nebyl heal, to bylo... Co děláte? Nevidím tě! Uni. Někde poslat guard?
A myslím, jak to funguje. Se mnou hrajete. Přes paletu nejdu. Cítím nějaký srandičky tady ze mě, si dělají prdel. Vidělají, víte to? Oni si ze mě regulárně dělají šoufky. Akorát je to přehánění na stěně generátory. Jo, first gen done. Protože jsem ho nenašel. Kdybych ho nakopil, už by bylo. Tak tady ta paleta už není, takže tady mám akorát to okno. Jsem si šla doleva nebo doprava. Tady je. Jsme ji vyhnali pryč. Why are you running? Jsem si všiml ten nickname, ne? Why are you running? A no, má smysl pro humor, to se mění. Tak mám Pop Goes the Weasel. Chtěli dohýlovat, to je potvory. To zase běží pro Fines. Bohužel nestíhá. Kam se mi poděl ten guard, ten to tam naháněl tu Meginu? Free paleta pro mě, se tam házím Carnifexa. Co? Co? Jako real? Tam má nějaký dlouhý ten, tam má off the record, něco kilo. To jdeš po ní zrovna, jo? Aha. Jako. Mám ten gen kompromitovaný, jo, mám. Tady někdo... Tady někomu svítili ty. Vlásky? Bočička, něco? Bude paletka, jak všetná. Ne jo. Dobře. Ještě jedno okno a paleta. Tu paletu chci. Já se slyším, jestli někdo kolem mě healuje, vole. Což se třeba nemá dead heart nebo něco? Je on někdo vpravo. Už mi to takhle smavlo! Halo, kdo zasnul? You dead! Jak tam čekají, že jí savenou? Ne, ne, Lara je moje. Luče mi srdéčko. Vzrušení. Zvyká, že někoho slyším. Líbí se mi ten nickname, Irony. Tak už dodělejte ten gen, ať mám tyjo machine learning, ale ne tenhle, tam ten. Jsem slyšel zraněnýho někoho? To mám buglí, vole? Poslyším se někdo healuje, měli jde poslat guard. Nebo ona už běžela dolů pro ní. Já necháme, nebudem zase tak zlý. Jsi nevotla zpátky. Proč bych to dělal? Proč bych to dělal? Proč bych dával tu jedničku, když jdeš do okna, do kterého stejně nestihneš běhnout? Proč bych to jedničku dával? Proč? Mám na něm scratch marky.
A, nezasil jsem. Slyšel jsem, jak tam chodí, ale ten guard byl moc daleko. Kurde. Tady jsi. Máš iron? Máš železo? Au, krávo. Tady sundejte mi někdo. Bum, bum, bum. To je mrcha. Jo, konečně mám palet. No, byla to dřina, nebudu lát. V tom kámoše. What? Actually, když jsem ho posílal, tak úplně jsem slyšel, jak jsem v nich jak řvou. Tyba, ten generátor mi prostě nedodělaj. Obstaň, kde jste? Kde jste vy, hovada? Kam jste se schovali? Má. To je moje trickster. Já musím tam jít do čupí, to je můj háček. Tak aspoň nadělejte ten gen, ať vám ukážu, jak vypadá dobře ten machine. Jo. To je rychlost to. Řekněte mi, že to není OP. Máte plus 10% movement speed. Jste prostě Speedy Gonzales. A můžete to udělat pětkrát za hru, když se vám to podaří dobře natajmovat. Iron Maiden tričko, okej. Okay. Okej, se mi zvedli. Ještě furt mám ten movement speed. To je nějaký rychlej, co? Ona poje to v okno. No jo, to je mrška. Až tady to okno. Co vole, schopná utíkat nám oběma, ty vole. A, dead zone. Tak bohužel Mori Meatrixer to přežije, no asi. Ono jak zmáčete ten tetrl a změníte ty gardy, tak to udělá zky... A já jsem si celou dobu myslel, že se někdo kolem mě healuje a ono to je měnění těch gardů. To je já jsem potrolil sám sebe, nevadí, ale to se stává. Vyloženě jsem profesionál přes rytíře z Brtníků. A, Oppression a Noverko, řekl mi někdo, kde je. Co ví? A... Tu není. Tak ne. Skoro, že není Deton Hook. GG. To nehráli špatně, ale... Už se budějí! Nehráli špatně, ale rytíř z Brtníku byl lepší. Kdo se mi tam zvedl? Fangmina měla zvedačku. Tohle mi napsala. Co napsala, jestli jsi hrál něco špatného. Vypadá tomu nechutný.